Při pohledu na kamenné zdi středověkého kláštera se v naší mysli objevuje obraz klidu, zbožnosti a naprosté izolace od světa. Místo, kde se čas zastavil a lidé se věnují výhradně Bohu. Dnes se ale ponoříme hlouběji než k tomu idealistickému mýtu. Ukážeme si, že cisterciáci, ačkoliv se snažili o nejvyšší duchovní čistotu, byli i nadále lidé, se všemi neřestmi a ambicemi, které vedly k obrovskému vnitřnímu napětí. Budeme se bavit o reálném životě v klášteře ve 14. a 15. století, o přísné organizaci, která paradoxně vytvářela podhoubí pro konflikty a jak se tato rigidní struktura střetává s lidskou povahou. Povíme si, jak byl život v klášteře organizován a že nic není tak ideální, jak se zvenku zdá. Vítejte, drazí přátelé, na mém kanále u dalšího historického videa. Zanechte tady svůj like a hlavně odběr, abyste podpořili můj kanál. Také zde mám zapnuto členství, tak kdo by si přál stát se členem mého dvora, je srdečně zván. Také můžete ocenit mou tvorbu tlačítkem díky. A dáme se do toho. Nový příběhový dodatek ke Kingdom Come Deliverance 2 Mysteria Ecclesiae nás vezme do srdce karantény. Do kláštera v Sedlci, kde se pod příkrovem tajemné nemoci a izolace odhalí temná pravda. Jindřich se stane detektivem v komunitě, kde ne všichni milují Boha stejně a ačkoliv ostatním říkají bratře, nechovají se k nim jako k bratrům, které by měli mít rádi. V komunitě, kde lidská neřest neodešla spolu se slibem čistoty. Dnes se ponoříme do skutečného, neidealizovaného života mnichů cisterciáckého řádu. Cisterciácký řád, latinsky Ordo Cisterciensis. Roku 1098 založil svatý Robert, opat benediktinského kláštera v Molesme, nespokojený s tamními pořádky s 22 dalšími mnichy klášter ve francouzském Citeaux, latinsky Cistercium, což je název milníku staré římské cesty. Původní návrh Novum Monasterium se neujal. V novém klášteře, který původně stál v neobydlené krajině, věnované příbuznými opata Roberta, chtěli žít podle nezměněných, přísně asketických regulí svatého Benedikta z Nursie. Cisterciáci se oddělili od regule svatého Benedikta, kterým se říká benediktíni. Byli totiž nespokojeni, že benediktíni postupně opustili regule svatého Benedikta. Klášter v Citeaux se stal centrem reformního hnutí. Distancoval se od přepichu a okázalosti a soustředil se na prostotu a odříkání podle hesla svatého Benedikta Ora et labora. Česky modli se a pracuji. Řád se dělí na mužskou a ženskou větev. Jeho členové se označují jako cisterciáci, nebo též cisterciáni, cisterciané a cisterciačky, neboli cisterciánky. V čele řádu stojí generální opat. Na přelomu 20. a 21. století řád spravoval 127 klášterů. Z toho v České republice 2 mužské, a to Vyšebrodský a mnichy neobsazený klášter Osecký, a 1 ženský, Porta Coeli. V roce 2015 čítal řád 2450 mužů i žen. V roce 2017 bylo mužských členů 1340. Život v klášteře se striktně řídil fyzickým i duchovním řádem. Abychom pochopili intriky v Sedlci, musíme znát jeho fyzický i institucionální rámec. Cisterciácký klášter je uzavřený mikrosvět rozdělený na zóny. Jednou ze zón je tzv. Klauzura, latinsky claustrum. Byla to fyzická i symbolická hranice mezi posvátným a světským světem.
Do tohoto prostoru nesměl z laiků nikdo vstoupit. Křížová chodba propojovala klíčové body, jako je kostel, kapitulní síň, refektář a dormitář. Kapitulní síň je prostor, kde se rozdělovala práce a případně se řešily kázeňská porušení regule řádu a byly udělovány tresty, či se řešily jiné závažné problémy řádu. Refektář byla společná jídelna, tak jak ji známe už z Kingdom Come 1 ze sázavského kláštera. Dormitářem, latinsky dormitorium, nazýváme společnou ložnici mnichů nebo jeptišek v klášteře. Později, zejména po souhlasu papeže Martina V., se zrušením dormitáře u Benediktínů v roce 1419 byl u některých řádů nahrazován jednotlivými celami. Typicky býval umístěn v prvním patře východního křídla kláštera a mohl z něho být přístup přímo do kostela, aby se mniši mohli ihned po probuzení odebrat k ranní modlitbě. Společné prostory znamenaly absolutní absenci soukromí. Mniši však zůstávali stále lidé a potlačení přirozených potřeb a ambicí vedlo k obrovskému vnitřnímu napětí. Mniši spali společně v dormitáři, soukromí prostě neexistovalo. To je zásadní psychologický faktor. Napětí se nemohlo uvolnit v soukromí, ale hromadilo se v tichu na očích všech. Laikům do všech zmíněných místností byl přístup buď zcela zakázán, nebo striktně regulován. Za porušení regule řádů byly tresty rozděleny od lehkých, přesunutí v refektáři, bičování před kapitulou, až po nejtěžší, jako bylo odloučení, izolace nebo dokonce exkomunikace, což znamená vyloučení z řádu. Veřejné pranýřování v kapitulní síni vytvářelo obrovský strach a ponížení. Mniši pak raději své hříchy tajili, než aby riskovali veřejnou hanbu. Tato atmosféra strachu a utajování je to, co vedlo k hromadění tajemství, která by se mohla zneužít k vydírání. Mnich skrývající si svůj skromný majetek. Mnich obcházející půst. Tyto tajné neřesti, které nebyly přiznány, se stávaly nástrojem moci v rukou kohokoliv, kdo je odhalil. Každý porušený slib vytvářel vydíratelné tajemství. Mniši si tajně schovávali peníze, lepší oblečení nebo knihy. Každý takový soukromý majetek byl potenciální důkaz podvodu nebo porušením slibu chudoby. Přísné zákazy masa a nadbytku vína se často obcházely. I skromná hostina mohl být hřích, který vedl k tichému vydírání. V klášterech se sexuální napětí nedalo ukojit nikde v soukromí. A proto se i tenkrát stávalo, že bratři si pomáhali mezi sebou. A pak tu byla ponorková nemoc. Neustálý kontakt a přísné ticho stupňovalo napětí. Drobné neshody přerůstaly v kumulovanou nenávist. Komunikace beze slov, gesta a pohledy se stávaly prostředkem intrik. Zde se rodily ty nejtěžší a nejnebezpečnější konflikty. Jaká vlastně mohla být motivace pro vstup do kláštera? Ne všichni vstupovali do kláštera z ryzí zbožnosti. Mnozí byli druhorození synové šlechty, na které nezbyl žádný majetek, a tak byli do kláštera nuceni odejít proto, aby získali vzdělání a mohli se věnovat církevní kariéře. Pak tu byli také ti, kteří se chtěli ukrýt před světem a odpracovat si své hříchy. A pak v neposlední řadě ti, kteří hledali jistotu před neklidem vnějšího světa. Tyto mnohdy potlačené světské ambice a frustrace byly časovanou bombou. Touha po moci a světském životě nezmizela se vstupem za klášterní zdi. Další zajímavostí je, že ačkoliv se mniši snažili o čistotu, archeologické výzkumy ukazují, že velmi často trpěli parazitickými onemocněními. Jaký byl důvod? Snaha o soběstačnost. Veškerý biologický odpad se používal k hnojení zeleniny.
Pokud tedy i jeden z obyvatelů kláštera trpěl na parazitické onemocnění, vedlo to nutně k nakažení většiny osazenstva kláštera a právě přes jídlo. Ironicky snaha o ideál tak vedla k fyzické zranitelnosti organismu. Klášter nebyl sterilní, ale velmi křehký. Jak jsme mohli vidět v prvním díle v Sázavském kláštere v jednom z questů, tak celý klášter se řídil denním řádem. Byl to rytmus modlitby a práce, opakující se 7krát denně od brzkých ranních hodin. Tato vyčerpávající a neustálá rutina vedla k disciplíně a mnichy duchovně formovala, ale také k vnitřní frustraci, únavě a touze uniknout. Mnozí z hráčů to nezvládali dobře ani v herním klášteře. A i tam bylo cítit ta frustrace. Člověk chtěl odsaď uniknout. Život v klášteře se řídí heslem Ora et labora, modli se a pracuj. Funkce mnichů zahrnovaly širokou škálu činností. Modlitba a liturgie. Společné slavení liturgie tvořilo osu mnišského života a zabíralo značnou část dne. V počátcích řádu převažovala manuální práce, jako bylo zemědělství, hospodaření nebo stavební činnost. Později i duševní práci, jako je studium teologických spisů, antické filozofie a přepisování knih před vynálezem knih k tisku. Hospodářské činnosti. Mniši se věnovali zemědělství, správě lesů, rybníků a dalšímu hospodaření, které zajišťovalo soběstačnost kláštera. Dnes některé kláštery provozují pivovary nebo jinou podobnou výrobu. Vzdělávání a kultura. Kláštery měly bohaté knihovny a sloužily jako centra vzdělanosti. Některé vedly školy nebo se věnovaly vydavatelské činnosti. Mniši se také starali o příchozí hosty a poutníky. Ale též při některých klášterech bývaly takzvané špitály, kde se starali i o nemocné. Údržba a administrativa. Zajišťovali každodenní chod kláštera, včetně vaření v kuchyni, ekonomických záležitostí, oprav budov a další administrativy. Už v prvním díle Kingdom Come Deliverance jsme si v questu, ve kterém nás zavřeli do kláštera, mohli vyzkoušet mnišskou denní rutinu. V cisterciáckých klášterech rutina vypadala takto. Noční modlitby, matutinum vigilie. Mniši vstávali hluboko v noci, často kolem 2. hodiny ranní, k první a nejdelší modlitbě dne. Jitřní chvály, takzvané laudes, modlitba za rozbřesku. Pak další modlitba byla takzvaná prima, první hodinka, pak 3. hodinka tercie, 6. hodinka sexta, 9. hodinka nona. Kratší modlitby rozvržené během dne, často před nebo po práci či jídle. Večer pak se odbývaly večerní chvály, modlitba při západu slunce. A na závěr dne takzvaný kompletář. Poslední modlitba dne před uložením ke spánku, po níž následovalo přísné mlčení až do rána. Mše svatá s eucharistií byla každodenní součást života komunity. A jak byla v klášteře organizovaná hierarchie? Prvním byl opat, latinsky abbas. Byl volen na doživotí a měl absolutní autoritu jak v duchovní, tak i ve správě majetku. Jeho slovo bylo v klášteře zákonem. Pod ním byl převor, latinsky prior. Opatův zástupce, který řídil denní chod a dohlížel na kázeň a ticho. Byl to nejvíce konfliktní úřad, protože neustále musel napomínat své bratry. Pak tu byl probošt. V některých případech, zejména u ženských klášterů, se staral o materiální stránku kláštera. Dále tu byl celerář nebo celarius, správce statků a ekonomiky, jídla, vína, zásob. Jeho vliv byl enormní. Kdo kontroluje finance a zásoby, má vždycky skutečnou moc, často větší než převor.
A pak zde byl apatikář, infirmarius. Staral se o nemocné, měl přístup k lékům a bylinkám, ale také, což je klíčové, k toxickým látkám pro léčebné účely. Cisterciáci totiž nebyli jen modlitebníci, ale dynamická ekonomická velmoc. Jejich ideál soběstačnosti se brzy změnil v obchodní impérium. Řád byl známý pro chov ovcí a obchod s vlnou po celé Evropě. Odtud pramenil jejich zdroj bohatství. Kláštery často vlastnily rozsáhlé pozemky, vinice a pivovary. Kláštery v oblastech, jako bylo Česko, dokonce těžily ze strategických surovin, například z těžby stříbra, tak jak to bylo v Sedlském klášteře. Toto obrovské bohatství a styk s obchodníky byly v přímém rozporu s původním slibem chudoby a prostoty. Klášter se stal obchodní korporací, což přinášelo světské vlivy a korupci přímo za jeho zdi. Tyto finanční zájmy byly častým motivem pro vnější i vnitřní intriky. Většinu fyzické práce v kuchyních, stájích, u brány a na statcích zastávali laici, služebníci neboli konvrši. Byli sice pod klášterem, ale měli volnější řád. Mohli mluvit a častěji opouštěli klášter. Laici byli klíčoví pro pašování a zakázané činnosti. Pro mnichy to byl způsob, jak získat víno, pro laiky to byl zisk. Byli to oni, kdo byli spojeni se světem a kdo do klášterní izolace přinášel světské vlivy a také infekce. Jejich nespokojenost byla jeden z největších zdrojů vnitřních konfliktů v pozdním středověku. Kláštery také byly srdcem venkovské ekonomiky. Většina práce na polích byla vykonávána poddanými, rolníky, kteří klášteru odváděli robotu a desátky. Vztahy byly často napjaté, protože klášter jako feudalista byl tvrdým výběrčím daní, což vyvolávalo odpor. Vzácní přátelé, děkuji, že jste toto video dokoukali až sem. Zanechte tady svůj like a hlavně odběr, abyste podpořili můj kanál. Připomínám, že máte šanci se stát členy mého dvora a každý je srdečně zván. Tak nečekejte a klikněte na tlačítko připojit se. Také můžete ocenit mou tvorbu tlačítkem díky. Klášter v pozdním středověku nebyl rozhodně žádná idyla. Byl to mikrokosmos společnosti. Místo, kde se tvrdá hierarchie, obrovská ekonomická moc a hluboká zbožnost střetávaly s lidskou povahou, ambicemi, žárlivostí a touhou pomoci či majetku. A právě pochopení, že ani ta nejpřísnější řehole nedokázala potlačit lidskou touhu po hříchu a vlivu, nám dává daleko přesnější a komplexnější pohled na historii v mnišství. Ještě jednou děkuji za pozornost a přeju krásný zbytek dne a u dalšího videa nashledanou.